Špekáčky, špekáčky. Tak, šup, tring. Zdar. Pojď za mnou. Pojď ke mně. Já už běžím. Hele, mám špekáčky. Je, šprtáče. Dík. Zapnem. Sakra, vysáhl nám tu špekáček. No to vidím. No tak tohle vezmu. Pojď, pojď. Šikula. Opékáme. Ty kretény, to byl můj strop. Cože, ještě ke všemu stůl. To je lepší. Tak, trošku přeložit. A nekopéka. Hudba. Ježišmarja, to byla moje podlaha. Mám na? Pojď, pojď. Pohni. Ale jo, vždyť je to těžký. Tak. Tak. Slož. Tak. Tak to dáme si po celé, no, když si... Ty kretény. No, teď na to mě opíká. Je tu bod dofouknu. Mí. Fuj, fuj. Pater, pater, pater. Fuj. Fuj, ten dým. Pater, vodu. Rychle sklenici vody. Znovu. Ano. Prčit vás, tam padl zás. Co se děje, co se děje? Teď v pořádku, teď v pořádku. To dílo. Tak. Cože? Jo, mám nápad. Moment. Tak. Tady voda. Tak. Tak. To sobě. Potom. Tak. Zastavíme si krb. Tak, dejte střechu. Tohle otočovat. Šup. A je to. Kretény. Vidíš, co tu dělal? To se spraví. Oddat. Tak, řízi. To je. Tady to je, tohle potřebuji. Ale uklidit. Šup. Jak? Vy idiote. Já kretén. To uklidit. Fuj. Tak. Máš chvilku? Brnin. Čuk. Ježišmarja. Ještě tapety. Jo, hned to měřím. Co se děje? Tak, dej. Natřít. Nalepit. Tak.
A hotovo. Hotovo. Úplně bordel. Šup, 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 šup. Tak. Havička. Ale já mám něco lepšího. Sypky! Chytaj. Ne. Boleš, jak ty to nelozí? Usměj se, Sirky. Musíš takhle a tady zapálit. Tak a je to. To musíš dát profesionál kretény. Tak a opíkáme. Vidíš, už se to krásně... Ježišmarja, mě to tam spadlo. Pomoc! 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 Ježišmarja, pate! Pate ty kreténe! Jauvaj! Já už ho mám. Pate, ty idiote. Já jsem ho našel. Ježišmarja. Pate. Můj čas. Ahoj. A opíkáme hublu. Dar.